vám krásný den, jmenuji se Dušan Rouzek a vítám vás na dnešní videoprohlídce. Jedná se o krásné klidné místo nedaleko obce Okarec, blízko náměště nad Oslavou a Třebíče. Jedná se o zahradu, o bezmála 1500 m2, která je z části okrasná, z části užitková, samozřejmě práce je tu stále dost během roku. Za mnou vidíte krásnou pergolu s malým zahradním domečkem. A co se týče možnosti výstavby dalšího domu k rekreaci, jak vidíte, za mnou zástavba umožňuje zde postavit dům, je nutné to řešit na výjimku se stavebním úřadem. V případě, že vás tato nabídka zaujala, nedáhejte mě kontaktovat, moc rád vás přivítám na prohlídce a probereme spolu mnohem více detailů, než jsem vám byl schopen nyní sdělit. Budu se těšit, na shledanou.